Čau lidi, dneska vítejte u dnešního videa a my si zahrajeme Grove Garden. Já se přiznám, už jsem to několikrát hrál, hodněkrát, ale získal jsem ten nový seed, co je v shopu. A kdybyste se ptali, tak mě to dává vědět, co je v shopu Grove Garden. Tak, napojíme se. No. Počkám si a bude. Já se šetřím na nějaké jiné video. Seedpacky. Společně si to otevřeme. Možná na short a možná na video. Podle toho, co chcete, budete hlasovat do komentářů. Tak, hrajeme Grove Garden. Já jsem si to podle jedné metody, tak jsem si tu dal tenhle meloun, spíš vypěstoval, ale jo, tohle parkouru si prosím nevšímejte. Mně se to tu laguje, když se nějaký hráč, který má strašně velkou zahradu, třeba jako tam ten, tak se odpojí. No, to není špatný, protože je to špatný, protože mě se to potom laguje. Takže takže já tu mám někde ten předposlední seed. Jo, myslím, že toto by mělo, jo, já si ho tu zasadím. Má zatím 0%, no nic. Tak se ho pořádně zalijeme. Kde je? Jo, tady si ho pořádně zalijeme. Mám toho dost, takže jsem v pohodě. Už mi tu roste. Já se uklikám. Teprve 17%. Rychle. Dobré. No, nevá. Takže. Hele, já nechci flexit, ale asi před váma zaflexím. To mi díky té jedné metodě, jak mi vyrostl tento meloun, tak díky té metodě, tak jsem získal tady toto a tady toto. Takže tak. Týpek se tu kouká, kolik co stojí. No, ale já se vám chci pochlubit, co mi vyrostlo, ale tu metodu jsem ještě neznal. Je to Dragon Fruit. Ne, jo. A stojí, já vám to ukážu, se zeptám tady tohohle týpka. 12 milionů. A tady týpkům roste nějak moc velký, nějak moc rajčat, ne? Není to nějak moc dlouhé. Mně přijde, že je. No nic. Zkusím si na něho vylézt. Ale ten, kdo nově hraje Grove Garden a chce si mě předat do friendu, protože se bude hrát o Beanstalk, udělám tu samou metodu a udělám si několik velkých Beanstalků, neboli v češtině hrášků.
tak si jich udělám hodně. Spíš ne hodně, ale velké. A jo. Teď je třeba meloun v shopu. A jestli chcete, tak... Počkejte, co jsem to chtěl vůbec říct? No to už je jedno. Co je toto za event? Aha. No, jestli chcete, tak já vám ukážu, co by mohlo vzniknout za sérii. Jo? Mohla by vzniknout série třeba... Nevím, no. Jo, já už vím. Nevím. Ne, dám si srandu. Hraju... Počkej, jak to bylo? Počkejte, já se podívám. Nebo víte co? Ne, nepodívám. Ale zkusím vám to nějak upřesnit. Že hraju nějaké divné hry v Robloxu. Snad by se vám to mohlo líbit. Mohl by jsem začít už i teď. Takže... Tak. Jo, a jenom tak omlouvám se, jestli to budu mít nějak ucpaný nos, protože se mi to děje občas. A no, nevím, co říct. A já nevím, jestli to znáte jednu nějakou věc v Brookhavenu. Já ho moc nehraju, ale objevil jsem tam kdysi něco, takže by to tam ještě furt mohlo být. Ale poradím vám, fakt to není kino. Je to něco jiného. Takže tak. Počkáme. Nejradši už by se někam chtěl jít. Dobře. Tak, já tu baťušku vezmu jako první spacák a žebřík. Tak. A když se probuknu někde tady, chvilku to bude trvat, bo mě nejde dát nikdy dobře ten spacák, když jsem v Brookhaven hrál, ale OK. A omlouvám se za špatný zvuk, jinak já se těším, až se zlepší, ale zatím nic. Ale já se to tu snažím dávat, ale mně to fakt nejde. No nic, tak mi to nejde. Zkusím se probuknout. Bude to tady? Nevím, ale můžu vám to ukázat aspoň. Jestli uvidíte v levém dolním rohu, jestli to tam na to. No. Hele, já to tu teď zrychlím a zkusím to najít ten správný úhel. Tak mezi tím zrychluju. Už dobré, už se mi to povedlo. A když se dostanu tady, já si tu dám ještě nějak dobře žebřík. Tak. Snad mě ve videu slyšíte. No, půjdu tady. Tak tamto dole fakt není. Jakože fakt není to kino.
kino je, myslím, až tam, kde prostě uvidíte, až to zestříhám. Tam, ne, počkat. No, myslím, že kino je tamto. Nevím, jestli to vidíte, ale tam to je u toho žebříku prostě. Dobře. A já si tam zkusím nějak dost. No to se může stát jenom mně. No nic, tak začnu v té sérii. Fakt, já na to nemám. Já tu nehodlám strávit milionu hodin. No. A jestli nevíte, tak když máte tady klávesnici, mně se líbí taková, nevím proč. Fakt, nejsem gay. No a kliknete tady na ty 4 tečky, tak jestli to tu máte, tak tady máte překlad. Já to mám z češtiny do angličtiny, bo Roblox je anglická hra přece. Nebo v některých hrách určitě ne, ale prostě chápete mě. Tak, já si tu napíšu divné... Ne, to nechci. Tak. Tak, divné hry. Tak jsem zvědělý. Tak já si tak budu různě takto a na jakou kliknu, tak ta prostě bude. Bo to je dost divný her. Třeba jako Kitten Game. No nic, zkusíme. No. A jdeme aspoň zkusit. Přibližně. Nevím, co se tu má dělat. Asi se nemůžu dotýkat bílé. Jo, je to tak. Nemůžu se dotýkat bílé barvy. Takže to znamená, že tam, kde jsem se chtěl jít podívat, tak se nemůžu podívat. No ach jo. No nic. Tak, si půjdeme aspoň na tam ty schody mezi tím. Ach jo. Tak, počkáme. Nebo já vám to tu zrychlím. No dobře, jsme tu. Jsme úplně na vršku. A ti lidi, co si chcou víc schody, tak je budeme trolít. Třeba jako tam ten týpek dole. Ho vytrolím. Že tady vlastně udělám hopla, hopla, hopla. Ne. Rychle. No, nepovedlo. No nic, neva. Tak se aspoň budeme podívat na shopku. Wow, další achievement. Hele, já na to kašlu a
počíluju si v bazéně. A tak, už jsem vydržel zatím 2 minuty. Tady vlastně můžu, to není ten bílý bajon jako tam. A není tu nějaký secret? No, nevím. Fakt nevím, jestli tu je nějaký secret. Já skáču dolů. Jo a fakt, já vám něco řeknu. Noste na kole helmu, protože já jsem viděl mého kámoše, jak nenosil helmu na kole a on přeletěl z kola a vlastně potom jeho zachránila jedna věc. Právě ta helma. Protože když ji máte, tak prostě oni šli k doktorovi do nemocnice, protože se rozsekal a tekla mu z hlavy krev. A potom vlastně, jak jsem mluvil o té věci, která ho zachránila, tak to byla ta helma. Protože jak přeletěl přes kolo, tak by vlastně, kdyby neměl tu helmu, tak by se jeho hlava rozpůlila. Nebo já to asi nebudu říkat. Prostě já nevím, jak to mám říct, ať mi to YouTube vezme. Tak prostě vy víte, co by se stalo. Ta helma byla na tom místě rozpůlená. Takže tak. Můžeme jít konečně ten parkour. Ale když se tak uvědomuji, tak někdo, kdo má růžovou a nemůže se dotýkat růžový, on se spawne na tom checkpointu a vlastně chcípne. On nemá žádnou šanci. Takže tak no. Hele. Já čekám, než dosáhneme naší hranice 100 000 odběratelů. A já si to fakt moc přeju. Víte, takže já bych byl rád, kdyby jste dali odběr, like na tohle video. Mějte se, ahoj!